A jako, abych to zase slyšel, protože tohle... Jo, takže už natáčím. Čus lidi, já vás vidím Rošu, vyjde tady okay, a dneska je to ze hry Minecraft. Jo, můžete si říct, to je ze hry Minecraft. Nevím, tohle video vůbec vydám, pokud ano, tak to bude velká náhoda. Protože já mám kanál... Adam... Sparta Praha, že jo? Takže nevím, jako měli by tam spíš vycházet spartianský videa, ale tak jako může tam přijít jedno video z Minecraftu. Já teďka hledám... Fuck. Bude tady. Ty vole, tady. Tak. Sem. Je to teda kreativ, nebo jak se tomu říká. Ale tak já jsem vám jenom chtěl ukázat, jaký barák tady mám. Tady to je moc tmavý. Jen tak jakože jaký barák, který mám, tady mám takhle. Toho tady budu mít tak nějaký krabice. A tady mám unikový východ, ten vám ukážu až za chvíli. Hele, pojď, centruj to. Ty vole, ne, já se tady dívám na fotbal, na Spartu. Že já, jestli jde nějaká Sparta gol, což si myslím, že určitě zatím teda prohrávají, tak nevím. Ale pokud dají, tak ho natočím. Počkej. Oh, dobře já. Mám tady udělaný takový terč. A... Takhle si někdy střílem, když se nudím. Ne, to docela lehký. Ty vole. Jej, Lafato, dej gola. Jo. Lafataj! Sparta! No jo, no, Lafata má asistenci prostě a Fataj gol. Lafata a Fataj, to je prostě Lafataj! Já se vám omlouvám, ale já jsem se musel radovat prostě, protože... Sparta navždy! Krásný gol! Jo, hoši, pěkný vyrovnání. Kane de Fataj. Má už 7 gólů za sezonu. Je to 1-1, ono, jako za 13. minuta a už to jsou 2 góly. Jo, to je docela dobrý, no. Hej lidi, sorry, jo, jako za to, že jsem možná trošku řval, jestli to máte na sluchátkách, tak... Ale tak já musel prostě radovat. Tak to je docela dobrý, takhle zrovna, když natáčím takový video. Škoda, že nenatáčím nějaký fotbal. Hej, ale bacha, nedostanete hnedka góla, jo. To je v pohodě, já se tady snažím najít můj takový východ, protože já jsem si dal... Jo, Fataj, faulovaný, jasně. Já jsem si tady udělal nějaký unikový východ, že jo, to jsem vám říkal. A vůbec nevím, kde je, hele, ej, je tady, super. Tak to je docela kousek. Já se ho tady nějak označím. Hej lidi, sorry, já moc Minecraft neumím. Tak já se ho hraju tak někdy pro zábavu. Já nevím, jak se pořádně lítá. To nevadí. Já si myslím, že to stačí. No, tamhle mám ten barák, takhle si to označím. A takhle to máme označený. Když tady ale mám takže tady mám takhle jakože ten unikáč. Sice nevím, proč jsem si to udělal. Já jsem si jen tak udělal prostě nějaký barák, že jo. Jen tak pro zábavu. A chtěl jsem vám to ukázat. Takhle vlastně jdu. Tady to je, tady bych docela dal i tu. Pardon. Jsem taky. Že jo, takhle to. A ono je to vlastně propojený s celým tím barákem, že jo. Já nevím, proč jsem vůbec dělal jakože unikáš, nebo vůbec proč jsem dělal barak, ale tak já jsem se chtěl nějak zabavit.
věci tady ještě nemám, jenom postel. Jako já tady toho moc nemám, jen jsem chtěl ukázat, jakože... Já jako ani nevím, proč to natáčím, já jsem se nudila, řekl jsem si, že prostě se mi chce natočit video. Tak jsem se natočil takový malý Minecraftu. Protože se nudil, že jo. Tak prostě jsem si řekl, že se natočím nějaký videjko. Ale to se to jako docela hodí, že jsem, že mám video ten kanál z party. Nahoru. Tak se i docela hodí, jakože ten gol tý Sparty. Jako nevím, možná tady to video zlikujete, já jsem se ho jen tak chtěl natočit, jen vám ukázat, jaký mám barák. Nevím, jestli se vám to bude líbit. Možná ne, to nevadí. Pardon. Já už potřebuju strašně dlouho na velkou, ale já prostě vždycky na to zapomenu. A pak se mi začne chtít a teďka nechci dávat fotbal. Takže jen tak, jakože takový krátký sestřih, jen taková blbůstka. Pamatuju to, jen taková blbost, Minecraft a Ghost Party. Nebo něco takového. Ale vlastně nevím, proč tady takhle kopu. Prostě jen tak jsem vám přišel ukázat, že co vlastně... Vlastně mám v tom Minecraftu rozehraný, já nejsem žádný Minecraftový. Nějaký chlap, jestli chcete nějakého Minecraftového, prostě nějakého YouTube, nebo ne YouTubera, takového mini YouTubera, já nevím, jak se nazvat, takového spíš trapného YouTubera, hele, prostý. Kámo, jsem se prokopal docela daleko. Jestli chcete takového nějakého YouTubera, tak se dívejte na Skyhoch. Skyhoch hraje, nevím, jestli se to píše, on to má, to je můj kámoš ze školy, on to má asi s někým, Skyhoch. Ne, možná teďka kizám, možná tam nic nenajdete, ale nějak tak se jmenuje. A ono už to má 7 minut, já jsem vám jen tak chtěl prostě ukázat, jen taková velost, co to je, vole. Ší, tak to, že to nemůžu. Pustý. Takže jestli se chcete dívat na nějakého lepšího Minecraftového debila, sorry, tak se dívejte na něj. Můj kanál sice nikdo nezná, já bych byl rád, kdyby mě někdo dal aspoň odběr, kdyby se na mě někdo podíval. Na tohle video se klidně podívejte, vlastně to souvisí i trošku s tím fotbalem, protože ten gol, že jo. Nedávejte si to na sluchátka, to tam radši napíšu, to je, takže jste, jestli to každý dáte na sluchátka, ale tak to je jedno. Já už bych to dneska ukončil, jen takový mini sestřih jsem vám ukázal, fakt jen takový malinký ten gol, jsem vůbec nepočítal, jako vážně. Jestli si myslíte, že jsem to nějak nahrál, že prostě teďka dali gola, tak si klidně si to myslet, ale není to pravda. Protože fakt se klidně teďka podívejte ještě na ČT Sport a uvidíte, že tam dávají Sparta Teplice. A takže jen tak takový mini sestřih jsem vám chtěl ukázat, co vlastně dělám, když se nudím. Natáčím přes Mobizen, tady to máte dole, jakože tam u té pochodně, jak se tam můžu vybrat věci, tak tam máte recorded Mobizen. Tak jestli někdo takhle přesto chcete natáčet, tak si tam napište Mobizen. A kdo má Samsung, for Samsung, a kdo ne, tak takový to druhý. Já už bych to ukončil, pokud se vám tady to video líbilo, nemusíte ani dávat like. Je mi to jedno a čau.